Těžka, kam zmizel kondom? Situace. První, co jsem Haně řekl po sexu bylo, Hana, kde je ten kondom? O 20 minut dříve jsem do ní vnikl s gumou, tím jsem si byl na 1000% jistý. Něco takového se přece nezapomíná. A už vůbec ne, když Hana nesnáší antikoncepci a proto je to na mě. A najednou už můj penis žádný kabátek neměl. Proto se mé a Haně a panika v obličeji. Dívali jsme se všude, na posteli, vedle postele, pod postel, nikde nic, a tak už jsem pomalu začíná tušit, kde asi bude. Při změně z pozice lžiček do polohy na pejska jsem zůstal v ní. Při tomto pohybu se kondom zřejmě osamostatnil a schoval se v Haně. Řešení. Hlavně nepanikaste a ani neskoušejte lovit hlouby, když se nedá prostě hned uchopit. To teď už vím také z vlastní zkušenosti. Jen by přitom sklouzl ještě dál. Když se kondom nedá nahmatat a chytit prsty, pomůže už jen návštěva gynekologické ambulance. A pokud netoužíte po dítěti, hned dostanete také recept na zázračnou pilulku po sexu. A mějte na paměti, že při hrádkách ve vodě je nebezpečí, že kondom ztratíte obzvlášť vysoké, takže se sexu s ním ve vodě raději vyhněte.